Toužíš po spokojeném a šťastném životě? Ale jedna otázka. A víš, jak by měl takový život opravdu vypadat? Kde bys chtěla žít? V jakém domě? S kým? Kolik třeba dětí? Jakou práci by si chtěla vykonávat? Jak by si se přitom chtěla cítit? Kolik peněz by si chtěla vydělávat? Ono je to totiž důležité. Ono je to podobné, jako když stavíš dům, ale nemáš k tomu plán. Ten stavitel nemůže postavit dům, pokud k tomu od architekta nemá rozpracovaný plán. Bez toho to nemůže postavit. A tak ani ty nemůžeš dospět k vysněnému životu, pokud nevíš, jak by měl vypadat. Pak ani nevíš, jaké kroky k tomu máš udělat. Takže ono je to opravdu velmi důležité. A pokud přeci jenom nevíš, jak by ten tvůj vysněný život měl vypadat, nevadí. Co kdybychom ho zkusili namalovat spolu? A já jako coach k tomu nabízím svoji hodinovou konzultaci zdarma. Ale nebude to jen tak, bude to pro 3 nejrychlejší, které mi tady pod videjko napíšou slovo konzultace. A je to můj dárek pro vás, ženy, teď k MDŽ, protože vím, že každá z vás si ho zaslouží. Za to, jaké jste, za to, co děláte a tu podporu si na vaší cestě opravdu zasloužíte. Takže se na vás moc těším.